Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o profesorovi, který se chce zbavit vlastní manželky. Tři detektivní příběhy z jednoho města. Nebo napínavé psychologické drama z justičního prostředí. Provdám svou ženu? Město nic neví? Nebo případ pro obhajcu? V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.